V minulém díle si koupili moji páni si novýho psa. Jestli ty zvedci mě za něj budou chtít vyměnit, tak za to tvrdě zaplatěj. Ale zatím podle všeho ten pes vypadá zatím, že je v pohodě. Jenže nikdy nevíš. Budeme na to dneska muset přijít. Tu jsem Švedejka a dneska tady je další videjko. Dneska tady mám lidi pokračování ze hry Dog Life Simulator. To je ten simulátor, co vám prostě strašně moc líbí a tak tady máme další pokračování, kde budeme pokračovat právě v tom našem příběhu. Jak jsem říkal, v minulém díle si pořídili naši páničci právě novýho psa. A nevím, jako jestli to znamenalo, jestli právě jako fakt jako chtějí mít ještě jako jinýho psa, jako že chtějí mít dva psy, anebo prostě tak jako bude mít ještě jednoho a tam toho si všímat nebudem. Fakt jako těžko říct, ale nicméně doufám, že to dneska vyřešíme a že dneska se dostaneme i dál. A třeba budeme dělat nějaký jako fakt jako velký skopičiny. Těžko říct, ale pokud se vám velký líbit, samozřejmě hoďte like, takže se mrkněte i do popisku na merch, který je opět kompletně nový a budu moc rád, když mi hodíte i odběr. Jo, budu z toho moc rád. Dnes se to vrhnou, dáme play a hned tady máme instantně první level, který prostě dneska budeme dělat. Jdeme zase s naším krásným mladým v fulzovkách páníčkem hezky po ulici a můžeme udělat dvě věci. Buď se můžeme, jo, vykálet tady na ulici a být tím zlým, anebo budeme hodný. Tak jo, budeme hodný a vykálíme se doma, takže zvládneme to, vydržíme to. No, zvlášť, když ten náš barák je takhle přímo vedle. WTF? Takže ne, to by mě fakt jako reálně vůbec jako nenapadlo, takováhle jako interakce, no. Dobře, no, velmi pěkně. No nevadí, my pokračujeme ale dál, protože už máme teda, koukám, že šestý rok, už jsme zase povyrostli, což je velmi dobré. A vlastně tu chvíli furt jsme neustále tím hodným pejskem, jo. Právě furt neustále to říkám, i v minulém díle jsem to říkal, furt se snažím být tím hodným pejskem. By the way, další level, reach your father. Jasně, máme se dostat k našemu páníčkovi, k našemu tátovi. Žádný problém v tom nevidím, prostě a jednoduše prostě půjdeme a jelikož víme, jak náš tačka, náš páníček vypadá, tak tam prostě není žádný problém. Nazdar, táto, čauko, jsem tady u tebe. Co to je za tanec, kámo? Můžeš mi to vysvětlit? Další level máme krásně teda za sebou a půjdeme teda rovnou do dalšího. Budeme mít teda už konečně teda 6 let a 6 měsíců. Ty krásu, úplně stárneme hrozně moc rychle, mě přijde. Ty krásu, mě fakt zajímalo, kolik tady ještě bude levelu. Já jsem se koukal, mělo bych tady být kolem ty krásu ještě 20, což bude jako fakt jako hodně. What? Cože? Dvě štěňátka. What? Teďka by mě reálně zajímalo, jak se tady vzali tyhle ty dvě štěňátka. Odkud, kámo? Kdo je porodil? Nikdy tady žádná jejich máma není a my jsme klub. Je to fakt divný. By the way teďko, ale v tuto chvíli on chce adoptovat naše štěňátka. A my můžeme udělat dvě věci. Buď ty štěňátka schováme, aby je nemohli najít, anebo budeme zlí a zautočíme na toho týpka. Ne, já to vidím na to, že je schováme. Hele, on se s ním bude bavit. Já čopnu a prostě odejdu. Počkej, jo, vlastně s touhletou. Já jsem ani úplně zapomněl, sorry. Takže dobrý je, že vlastně, jo, naše mamka vlastně udělala dvě krásný štěňátka. Počkej, proč tam jsou tři? On bude třetí? Když tam byly jenom dvě štěňátka, jak se tam objevilo najednou třetí. No a chlap prostě žádný štěňátka mít nebude. Teď by bylo docela hustý, kdyby vlastně i ty štěňátka tam potom po zbytek právě toho příběhu byly. To by bylo velmi dobrý. Myslím si, že by to byla celkem sranda, kdyby tam furt dostala byly. No a tak, už to nemůžem, že jo. A tak okej, pojďme dál, tak co tady máme? Ježišmarja. Máme tady naši nějakou skupinu psů. A ty jako na mě utočej, let's go bark some people. Jasně, pojď a jdeme zaštěkat na nějaký lidi. Jo, oni chtějí, abych byl prostě jako zlej, jo. No tak to ne, já je musím zastavit, prostě ne. Na žádný štěkání nepůjdeme. Whatever nerd, dobře. Pej jsme nerd, je velmi zajímavý. Jak může být taková nerd pes? No a teďko můžeme udělat dvě věci. Buď půjdeme domů, anebo je budeme špehovat. Já bych je špehoval, bude sranda. Takže půjdeme teda za nima a ne, my je napráskáme. My tu řekneme policajtovi, že... Ježišmarja, vážně. To jako vážně, prostě ten polda je normálně tady prohání na ulici a oni jsou celkem hrozně. Hele, velmi pěkný. Skvělý, hele, bude nám teďko v tuto chvíli 7 let, takže další rok krásně, nádhera. No a uvidíme, co se bude dít teďko, co bude mít jako další level. OK, jsme u bazénu a nějaký kluk se koukám, že topí ve vodě, takže pojďme ho rychle zachránit. Save the owner, to je jako náš ten malý páníček. Chápu to dobře, jo, počkejte, vlastně to je jejich druhý dítě. Mně to vlastně došlo až teď, sorry. Nebo oni mají dvě děti? Já teďko nevím, jestli mají dvě děti nebo ne. Já doufám, že jo, hej, to je jedno, no prostě už to mám bordel, protože
co si budeme, jako nehrál jsem to docela dost dlouho, no. Ale dobrý, zachránili jsme ho, jsme pochválení, vidíte sami, že furt neustále mi tam hladili hlavu, takže nádhera. Ještě aby ne, ty krásno 7 letech, ty krásno tepe šílený. By the way, máme teda 1800 kostiček, takže bychom si mohli něco upgradeovat. Pojďme si upgradeovat naše krásné ubytování. Co teda upgradeujeme? Koupíme dekorace. Bazének, kámo, velmi dobře. A mohli bychom koupit teda samozřejmě zase upgrade našeho domečku. Oho, tak to ne, kámo, my budeme mít úplný hrad za chvilku, to bude šílený, no dobře. To máme, ještě mám 500, tak to potom můžeme investovat zase dál. Takže co máme teda tentokrát teď, ježmarja. Doktris, je, dostaneme pamlsky, asi budeme muset dělat nějaký jako, já nevím, nějaký věci pro něj. Nějaký jako cvičení třeba pro něj budeme muset dělat, ale pojďme to vyzkoušet. Back for treat, jasně, o pamlsek, ano, a já jsem myslel, že jako něco ještě bude, ale bude už nic není. Já jsem myslel, že fakt jako neustále budeme jako teď dělat nějaký blbosti s ním, ale ne. On mi to prostě dal instantně, ten pamlsek a čau. Tak jako dobrý, aspoň nemusíme nic dělat. Máme tady další 3 měsíce, takže je nám teďko 7 let a 6 měsíců, velmi pěkně. A pojďme se mrknout na další level. Co tu tady máme? Máme tady nový pár. I have an announcement. Počkej, on chce něco to oznámit. Že se budou brát? Já jsem si to myslel. Will you marry me? Jo, ok, hele, takže náš pádníček, ten starší, se vlastně bude brát. Parádička. A my můžeme udělat 2 věci. Můžeme jim dát kytky, anebo můžeme říct, že ne, já s tím nesouhlasím. Já bych jim dal kytky, prostě pohodička, prostě budeme hodnej pejsek, budeme jim to přát. A bude to dobrý. Takže parádička, vlastně tenhle ten, s kým tady teďko běžím, tak to je on, ne? Nebo to je ten jiný syn? Já teďko fakt vůbec jako reálně nevím, jako už se v tom posečku nevyznám, no nevadí. Tak či tak, my jdeme na další level, protože mám tady 7 let až a 9 měsíců, tohoto nechci, děkuju. Jdem na to, žmaja, my jsme na té svatbě. OK, máme teda doběhnout nebo dojít tady takhle hezky k těm novomanželům. Co to dělá ten pes? BTF. Jako, jo, chápu, je na zádech, ale divně se tam tak kroutil, to bylo fakt divný. Tak či tak, běčko, jdeme dál. Bane, co je to tady tohoto? Co to je? Jo, aha, kluk nám vyrostl, takže vlastně jo, teda ten kluk to byl on, co se vlastně ženil. Jo, jo, je to ono. Jsem si právě nebyl jistý, právě v tom, to myslím, to on nebo to jiný. No, to je jedno, hele, 8 let, ty kráso, už nám je 8 let. Oni už mají dítě? Wow, jak to na to celkem rychle skočili, ty kráso. Můžeme udělat 2 věci. Buď půjdeme si s ním, tím dítětem, teda nějak jako k němu tulit, anebo mu ukradneme račku. Ne, samozřejmě, budeme se s ním tulit, jo, budeme hodný pes, furt jsme hodný psi, jednoduše. A hele, co udělá, jak se k tomu přitulí? Oh, a tak to je dost milý. Ne, že ne, to je dost milý. No, to jsme říkali s Makinou, že bychom byli hrozně moc rádi, kdyby Miu takhle jako jsme tohoto taky naučili někdy v budoucnu, až bude nějaký to děcko a to ještě na dlouho. Tak či tak jako prostě bylo by to hrozně dost milý, ale hned to musíme naučit na, jako u nás, protože ona stále jako nevydrží jako v klidu, jo, nevydrží, neumí to. Máme tady teda 8. rok a 3 měsíce, pojďme se mrknout, co tady tento kart teda bude. Počkej, máme si jako vybrat mezi tátou a jako koho máme radši, jo. Mode ve finále úplně kompletně jedno, takže já bych se viděl na to, že dáme tátu. Přece jenom s tátou máme jako asi větší vzpomínky, takže jo, dáme tačku. Máme 1320 kostiček, takže bychom mohli teda investovat zase nějaký ty kostičky. Pojďme investovat teda do tohohle výběhu zase, tak dáme dekoračky, ne, dáme barák, já chci ten barák dodělat, kámo. Oh. No to fakt bude, kámo, hrát, to bude prostě skvělý, mě se strašně líbí, jak to tam má udělaný. Pojďme teda ale na další level, co to tady tentokrát máme? Co to? Má mobil, jasně, ale nějak divně ho drží. I want to play, jasně. Pejsek si s náma chce hrát, ale on jako páníček, jak si prostě nemá čas. No, co ale uděláme? A? Přišla naše žena, nebo přítelkyně, já teďko nevím, já už se v tom nevyznám, protože každý jiný, ty kráso. Nicméně... To se ale bude dít, on šel teda ven. A teď máme 2 možnosti. Buď zničíme celý byt, anebo půjdeme spát. Já bych to viděl, to, že půjdeme spát, prostě jako hodnej pejsek. Ne, že ne, ale to se nám strašně líbí na Miuně, že kdykoliv jí dej necháme samotnou, tak ona vždycky si jde spát. Prostě uchrápne a
Jo, jako nic neníčí, to je tak skvělej pes. Takže paráda, můžeme se vrhnout teda rovnou dál, pojďme se teda mrknout na další level, což by nám teda mělo dát, že budeme mít 8 let a 9 měsíců, tak já jsem za chvilku 9 let už budeme mít, to je šílený, to je fakt šílený. OK, takže co to bude? OK. Ježišmarja, on vidí kočku. A je. To bude úprk. To po ní poběží, Já můžu udělat jenom dvě věci, to si děláte legraci. Jenom dvě věci, buď se na ní vychčiju, anebo na ní zautočím. Já se na ní vychčiju. Jednoduše. Ukáž. Vážně? Rvačka s kočkou a kočka honí mě? No nevadí no, jako co se dá dělat, ale poprvé v životě jsme teďko byli teda jako zlým psem, protože jsme museli být zlým psem. Oni mi to tam v podstatě donutili. A tak jako nevadí no, co se dá v tu chvíli jako asi dělat jako nic, že jo. Hele, je tady 9. rok, takže jsem zvědavý, co se bude dít teďko. Nenabízejte mi furt nějaký kraviny. Ježíš Maria, ten mladší pes volizuje naší vůzovkách přítelkyni. Catch your brother, jasně, chyť svého bráchu, no jasně, prostě menšího psa. No, musíme ho chytit, ty kráso. Takže doufám, že ho teda chytíme, protože on už tady má teda jako, no, ne, on to zahnul, sakra. Já jsem si myslel, že neměl kam utéct, kurňa. No ale tady už si myslím, že nemá kam utéct. Čau, kámo. Teďko dostaneš přes pusu plákane. Ale my jo, chytili jsme ho, snad jsme mu teda jako trošku jako upravili fazonu, jak se říká. No a jdeme dál. 9. rok a 3. měsíc, uvidíme, co to tentokrát bude. Jsem zvědavý za nějaký ještě level a myslím si, že možná tohle by mohlo být i možná poslední level dneska. Jasně, máme tady nějakýho týpka, který nás krásně jako hladí, ale teda pěkně smrdí teda. Takže máme udělat dvě věci. Máme mu očuchat rozkrok, to si děláš legraci, ne? A nebo prostě utečem. Dobře, tak bohužel musíme udělat tady tuhle tu věc, teda jako ne, že ne, ale smrdí jak jas. Nevím si, abych to možná lidi dneska viděl na to, že asi to dneska ukončíme, měli jsme tady dneska svatbu a všechno možný, takže posunuli jsme se dál a já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a pokud chcete, tak bychom mohli natočit ještě jeden díl tady z tohohle, kde bychom měli mít asi nejspíš už asi jako poslední díl z toho, že jsme hodný. Potom bychom to samozřejmě hráli i za to, že bychom byli zlí. Protože čuč na to, já už jsem to nějak jako plus minus počítal. Vlastně mělo by nám asi jako zbývat nějakých 12 levelů? No, 11 levelů, ty kráso, tak to je příště ideální počet, takže asi tak. Doufám, že se vám líbilo, pokud jo, ty like a uvidíme se když tak příště u nějakého posledního dílu z téhletý hry. Tak zatím se mějte, čus.